Každý, kdo přijde do Dvořákovy síně, každý návštěvník, byť nejde na varhanní koncert, ale na orchestr, většinou na Českou filharmonii, tak si samozřejmě všimne, že nad pódiem činí varhany. A ptá se, co je to vlastně za nástroj. Ten původní stroj, který tady vlastně už dávno není, tak ten vyrobila německá firma Wilhelm Saura, která sídlila ve Frankfurtu nad Odrou. Množství nástrojů, které oni postavili, to bylo asi 1100 nástrojů po celé Evropě, ale je pravdou, že takovéto obrovské množství nástrojů mohli postavit díky tomu, že on nepracoval sám, ale měl spoustu samozřejmě spolupracovníků a ten systém výroby přešel na systém tovární. Oni dokázali každý nástroj přizpůsobit sálu nebo ve většině případů kostelu, do kterého tedy byl ten nástroj určen. No, v případě Rudolfina samozřejmě my bychom dneska byli rádi, kdyby tady ty původní varhany byly, ale vznik Československé republiky způsobil, že se sem nastěhoval parlament. Zkrátka, varhany sem přišly až v době druhé světové války, ovšem už jiné, tehdy to byl Rieger, firma, která sídlila v Knově. Ani ty varhany z doby druhé světové války tady nevydržely věčně, také nebyly úplně nejkvalitnější. Myslím si, že po Sauerovi to byl sestup ze slávy, já ještě z doby svého mládí si ty varhany pamatuju. Nicméně tyto varhany, které zde vidíme dneska, ty postavila firma Rieger Claus, také z Krnova, tedy ta následnická firma toho původního Riegera, a ty varhany postavila v roce 1974. My víme, že to byla doba, kdy byla tedy zavřená železná opona a znamenalo to mimo jiné i to, že veškeří odborníci na cokoliv neměli už kontakt s cizinou, který samozřejmě pro vývoj řemesla, notabene uměleckého řemesla, prostě ten kontakt se ztratil a samozřejmě byla otázka, jak ten nový nástroj, čili tento současný, dopadne. Myslím si, že Rudolfinum mělo ohromné štěstí. A to v osobě profesora Pražské akademie muzických umění v té době doktora Jiřího Reinbergera, který jako jeden z mála lidí z hudebních oborů vůbec pravidelně cestoval do zahraničí, měl velice dobré kontakty a jemu se podařilo domluvit nejenom tedy s krnovskou firmou, ale hlavně s tehdejšími mocipány, že nebude na závadu, když pozvou ke spolupráci pana Beckeráta, což byl významný varhanář v Hamburku. A skutečně od řady lidí, kteří tu éru zažili, řekl bych ještě lépe než já, protože už byli ve věku, tedy kdy mohli být jakoby přímo u toho, tak ti všichni svorně dokládají, že doktor Jiří Reinberger varhanářům nic neopustil, žádný nedodělek, žádný prohřešek a dokonce, když pan Beckerát něco navrhoval, tak Reinberger prý byl ten, který i proti vůli vedení krnovské fabriky, to řešení, které pan Beckerát navrhoval, třeba v umístění vzdušnic a tak dále, tak on jej dokázal prosadit vahou své osobnosti a tím, že ho zdejší varhany opravdu zajímaly. Ale nedivme se, Rudolfinum patří jaksi k tomu nejvýznamnějšímu, co u nás je, a zdejší varhany díky tomu vlastně můžeme pokládat patrně za to nejlepší, co v Krnově po druhé světové válce vzniklo. Ten původní Sauerův nástroj byl samozřejmě postaven v duchu své doby. Byla to ohromná výhoda, protože tehdejší varhany v tom pozdním romantismu měly za úkol imitovat zvuk orchestru, což nebylo myšleno tak, že by tedy orchestr mohl mít dovoleno a hrálo se jenom na varhany. V těch případech sálových varhan šlo naopak o to, aby zvuk varhan se zvukem orchestru dokonale doplňoval a mísil. A to právě ta vlastně plejáda základních osmistopých hlasů, ale i vydatných 16stopých a tak dále a veliká dynamická škála takových varhan, tak ta samozřejmě tu pojivost s orchestrem dokonale umožňuje a podporuje. Varhany, které máme
zde nyní, to znamená ty varhany z roku 1974, mají trochu jinou koncepci a ta spočívá v tom, že šlo mimo jiné i o to, aby varhany byly schopny hrát sólově, aby zde bylo možné pořádat varhanní koncerty a aby varhaník prostřednictvím těch varhan byl schopen interpretovat hudbu všech možných stylových období. Zdejší varhany mají 4 manuály, to znamená klávesnice pro ruce a jednu pedálnici, čili ta je pro nohy. Zdejší varhany jsou moderní v tom smyslu, že mají mechanickou trakturu a to je systém, který třeba ty původní Sauerovy neměly. To byl nástroj pneumatický, čili tam se otvíral ventil pod každou píšťalou působením vzduchu, vlastně sloupce vzduchu ukrytého v trubičce. A ten varhaník spustí klávesou, že jo, tam je jeden ventil, ten vzduch běží, respektive posunuje se ten vzduchový sloupec, takže to jde ve zlomku sekundy také, ale určité zpoždění tam je. Na druhé straně otevře ventil pod píšťalou a vzduch může proudit do píšťaly a píšťala hraje. Mechanická traktura má ohromnou výhodu a znalí varhanáři od pradávna. Je to nejpůvodnější, nejstarší, nejjednodušší systém, kdy to spojení prstu klávesy s ventilem pod píšťalou je dáno mechanickou cestou. Tam je obyčejné dřevěné táhlo. Má to samozřejmě řadu převodů, ta traktura mechanická má samozřejmě spoustu svých záludností, musí být dokonale seřízena, ale umožňuje jednu věc, že na rozdíl od právě pneumatické traktury nebo elektrické, jde každý jednotlivý tón a tím i zvuk ovlivňovat každým jednotlivým prstem. To nejlepší, co existuje, je to nejjednodušší. Rejstřík je u varhan základní pojem, má zásadní význam. Tady jsou všechny možné základní, jsou tam kovové rejstříky toho principálového typu až do mixtur, což jsou smíšené hlasy, to když se podíváte zblízka, tak jsou to úplně prťavé píšťalky namačkané téměř jedna vedle druhé a hrají nebo pískají velice vysoko, až je to nepříjemné, pokud člověk stojí poblíž. A další druh píšťal, který máme ve varhanách, obecně a v Rudolfinu samozřejmě také jsou píšťaly dřevěné, takže rejstříky, které jsou sestaveny z celé řady zase od těch největších do nejmenších dřevěných píšťalek. No potom je ještě plejáda jazykových píšťal, což jsou takové ty břeskné trumpety a tak. Máme tady například zabudovanou i španělskou trumpetu, tak ten dělá taky pěkného randálu, ale jako je hudba samozřejmě, na kterou se takový zvuk velice dobře hodí. To jsou trubky nebo fagoty. Samozřejmě mohou hrát spolu. No a pak také může hrát všechno dohromady. No a to vlastně všechno byly rejstříky prvního manuálu. Takže v pedále je to podobné, akorát se hraje nohama. No, teď jsem zapnul kontrapozoun, to je taky pěkný zvuk. S pozounem dohromady. Oboj, nepostradatelný rejstřík na francouzskou muziku. A máme ještě trompetu harmonickou a clairon, a to je opět na francouzskou muziku a v souvislosti právě s možností otevírat žaluziovou skříň, pak docílují různé dynamické efekty. Na čtvrtém manuálu, kromě principálu dřevěného, mám například bombard nebo trompeta solová. To je právě španělská trompeta.